Tady na tomto místě ve Vestci, ve Středočeském kraji, bude stát důležitá součást naší vědecké budoucnosti. V roce 2013 by tady mělo stát biotechnologické a biomedicínské centrum, společný projekt Akademie věd České republiky a Univerzity Karlovy. Jedním slovem BioCEF. Projekt společně připravuje 6 ústavů Akademie věd a 2 fakulty Univerzity Karlovy. Stavbu by měla financovat Evropská unie v rámci operačního programu Výzkum a vývoj pro inovace. Budoucí centrum nabídne po dokončení až 700 nových pracovních míst pro špičkové vědce a pomocný personál. Univerzita Karlova dává dobré vzdělání začínajícím vědcům. Výzkum a vědecká práce jsou u nás na velmi slušné úrovni. Ale co dál? Chybí cesta k praktickým aplikacím. A právě cílem projektu BioCEF je zaplnit tuto mezeru. Co je vlastně BioCEF? Je to například Centrum pro fenogenomiku, které bude zkoumat geny nejdůležitějších současných výzkumných modelů myši a potkana. Poznatky se odrazí v medicínských projektech, například při studiu hypertenze, obezity, cukrovky a poruch plodnosti. Další projekt v BioCEFu bude studium cílených léčiv. Základem jsou syntetické polymery, které slouží jako nosiče pro dopravu léků do postižených tkání. Důležitým projektem je také vývoj tkáňových náhrad z kmenových buněk. A navíc, BioCEF to je Mezinárodní centrum evropského výzkumu. Stejně jako další projekty se ucházíme o podporu, ale jsme jediným projektem v Česku, který už je zapojen do 2 významných evropských infrastruktur. Infrafrontier a Eurobioimaging. Laboratoře BioCEFu, vybavené nejmodernějšími přístroji, budou sloužit nejenom vědcům v podstatě z celého světa, ale zejména mladým studentům a také pracovníkům biotechnologických firem. Jde nám o vědeckou budoucnost a ta má jméno BioCEF.